jak vypadá hrádek, na ten jsem se ještě nepodíval. Máme tady nějaký místo. Holy. OK. Pojďme se vrhnout na začátek čtvrté série mého LSD playthrough. Já nevím, dá se tomu říkat playthrough, když jsme tu hru už vlastně čtyřikrát dohráli? Ale co je to LSD? Žil byl, pořád žije a pořád bije jeden japonský umělec jménem Osamu Sato. Dělal bizarní hry v 90s a ty bizarní hry jsou prostě legit cool. To je to, co je LSD. LSD je hra, která víceméně odstartovala content v žánru Walking Simulator, což znamená, že tohle je hra, ve které nemáte přímo daný cíl a jenom procházíte určitým prostorem a jenom si užíváte, jo, vibíte. Časem se vám zobrazují a můžete narazit na čím dál bizarnější a zajímavější věci. Jo, je to prostě legitimně kvalitní content. Protože máme hodně rádi tuhletu hru, tak jsme se rozhodli, že začneme dělat mod. A to je to, z čeho já tady streamuju, protože tady jsou některé textury, které přispěly lidi, co jsou tady v chatu, a komunitně se snažíme udělat kompletní retexture pro tuhletu hru. Tak teď už to víte. Předtím, než se do toho vrhneme, což myslím si, že bude to hodně cool, tak vám chci jenom něco ukázat. Je někdo v chatu, kdo zná kapelu Alt J? Kontaktovali chlapíka jménem Osamu Sato a řekli mu: "Jo bro, ty jsi udělal LSD. Udělej nám taky LSD." Takže já teď budu muset vypnout zvuk plochy, protože vám to ukážu, a hraje tam hudba z toho jejich alba. Začali spolupracovat a vydali webovou verzi Violence District. Já jsem si myslel, že tohle je něco, o čem většina lidí ví, ale uvědomil jsem si, že ne každý je absolutní psychopat do her od Osamu Sata a všeho, na čem se kdy podílel. Každopádně pojďme dovnitř. Je to víceméně Violence District s původníma modelama, až na to, že tam máte nové textury, které vypadají celkem cool. Je tam pár změn, samozřejmě tady spousta přidaných věcí, tady máte pěkný album art, vidíte ho, jo? Když bychom do toho vrazili, tady normálně funguje linkování. Každý objekt vás linkne třeba na nějaké video, na nějaký social media post, na videoklip hudební pro tu kapelu. Vidíte, že tady v téhle uličce nikdy nebyl týpek, co kope do mrtvoly, byl na jiné uličce, ale je tady pořád. Prostě ano, tohle je oficiální, jenom jsem si uvědomil, že jsem to pravděpodobně nikdy na streamu neukazoval, určitě jsem to zmiňoval. O hej, máme tady vraha, zastřelí nás? Vrah nás nezastřelí. Ale můžeme se tady podívat normálně zblízka na tu jeho oběť, kterou normálně nevidíte ve hře. Vidíte ji, ale nemáte možnost ji vidět takhle zblízka. Tohle to taky nebylo v originální hře. Ale jo, vzhledem k tomu, že to je ve srovnání s původním LSD poměrně snadno hratelný, protože prostě vyhledáte si Alt J Game a najdete to. Je to poměrně přístupný způsob, jak okusit trošku LSD. Dá se mi to, nebo tady máte prostě v té vodě modely těch kapek, které tam jakoby z té vody vyjedou, pokud to auto se rozjede. Ono je možný, že tam fakt prostě mrdly akorát původní modely ze hry, kterým poskytnul Osamu Sato. Proto tam jsou všechny věci pro eventy, ale nejsou žádný spouštěče. Tohoto jsem vám chtěl ukázat jako na začátek, protože nemohl bych prostě pokračovat ve svém životě, aniž bych měl tu jistotu, že jste o této věci věděli. Je to tady den 1. Vím, že to vypadá jako, že začínáme kompletně novou hru, ale když se podíváme do grafu, tak uvidíte, že tady je spousta různých takových čtverečků, což značí, že začínáme nový rok po tom, co jsme ten předcházející dohráli. Je nová verze modu, která přidává přetexturovanou verzi plání toho overworldu, té hlavní mapy, kterou se můžete procházet. A teď jsme zrovna na ní. Tady už můžete ochutnat pár nových textur. Mám pocit, že tohle to bude trošku spouštět něčí tripofoby, takže doufám, že to nebude až tak strašný. Ano, tady vidíte už jeden z problémů. A to je, že jsem ty přechodové dílky prohodil. To znamená, že tam, kde máme přecházet z pouště na zeleň, tak přecházíme ze zeleně na poušť. To spravím v budoucnu, OK? Věřte mi. Tahle ta zeleň vypadá trošku jako blitky, ale ona vypadala jako blitky i v samotné původní hře, takže myslím si, že se to až tak nezhoršilo. Tady jsme teď v Kyotu. Kyoto bylo přetexturováno v předcházejícím updateu. Máme tady psa. Ještě pořád jsem nepřevrátil věci, co se objevují v puse, omlouvám se. Jsem pomalý. Ale jo, víte, co to jsou takové ty menší detaily, a já si fakt říkám, že detaily vyřeším později, teď je hlavní tam nacpat ty textury, mít je tam. Udělat ten největší, nejtěžší job.
Už si konečně předělal Greymana. S každou verzí LSD modu musím velice jasně říct. Greyman nejde předělat, protože to je model a nemá žádné textury, pouze barvu. Líbí se mi, že footstep sound jsou většinou jenom menší detail a LSD je jako... Ano, jako je to tak. A moc se těším, až budeme upravovat zvuky v této hře. Ale ne. Co máte s ocasem? Co se tady přihodilo? O, on se ten ocas uřízl, tam měla být jakože lampa. Okej, to budu muset ještě opravit. To později si to zapíšeme jako bug, ale podívejte se na toho krásného lva. To je tak krásný lev. O, hej, obrazovka. Už tady nemáme mapu, ale tohle to mi přijde jako cool, víte co? Cool náhrada, že tady máme prostě takhle ovládací panel. Ovládací panel pro svět. To je lvopice, o ano, samozřejmě. Actually bych mohl dělat ambienty, v mým resource packu je pár ambientů, co jsem dělal sám. O, uvidíme, tam jde o to, že tahle ta hra využívá sequencer. Jo, to není jako, že tam hodíš vavíčko a pustí se to. Tam dáš samply a potom tam dáš sekvenci a máš různé sekvence, různé samply pro různé mapy. Zatím bych se v tom moc nepitval, protože tahle ta hudba je příšerná. To bych změnil. Každopádně tahle ta mapa má celkově jako nejskutečně vytrolenou hudbu. Jdi do píče. Tahle hudba je Skrillex, samozřejmě. Hodně hudby v téhle hře je Skrillex-like. Aha, ano, samozřejmě. Široký králík, jako obvykle. Zvuk pterodaktyla mi připomíná zpomalený Half-Life 1 headcrab sound. To naznačuje, že ten zvuk je ze stock banky zvuků, stejně jako většina Source Engine zvuků. Ano, tahle hra využívá hodně zvuků, které můžeš najít v Pyro hrách například. Víte co, ty hodně používaný stock sound CDčka měli doslova všichni a většina lidí to modulovala, takže ty věci nezněly nikdy vyloženě 100% stejně, ale bylo to široce používaný. Líbí se mi, že vlastně on vás to nechá texturovat ty budovy, co tady vidíte jakoby z dálky a nevyužívá to textury těch budov, co mají ve skutečnosti na těch svých mapách. To znamená, že já můžu udělat tady Bright Moon Cottage jako chodník, na kterém jsou okna tady z nějakého kostela, z nějaké katedrály a pak když tam přijdete, tak to bude prostě ten hotel. Což ano, já vím, že to není konzistentní, ale kdo si tady hraje na konzistenci? Obzvlášť, když to má být hra o snech, ok. Shut the fuck up. V LSD je secret místnost, do které se musíš probugovat. A když se tam probuguješ, musíš udělat správnou kombinaci tlačítek a probudíš se v mapě, kde je všechno černé a je tam herobrine a zivotu mahotne. Ani jsem si nevšiml, že by v čemkoliv použil Osamusa to Amen Break. Jakože Osamusa to aspoň co se týče hudby, tak je strašně unikátní. Jsou lidi, kteří prostě mají nějaké základní vzdělání o hudbě, ale začnou si vytvářet vlastní struktury v té hudbě, aniž by měli nějaké větší vyloženě vzdělání. Ale Osamusa to je člověk, který prostě pravděpodobně v době, kdy začal dělat elektronickou hudbu, tak nikdy neviděl notu nebo něco takového. Takže on je otevřený v tom, že on kompletně všechno se naučil sám. Objevoval postupně Ameriku, až na to, že ji objevil strašně divnou. Takže on víceméně, I guess, objevil Japonsko, když bych použil tuhle tu debilní frázi. Já prostě absolutně zbožňuju, jak vypadá voda v téhle hře. Funguje, pokud se nepletu, tak, že využívá paletu barev, postupně koluje všema těma barvama v té paletě u všech pixelů s tím, že ta barva, kterou ty pixely mají, je jakoby jejich offset. To znamená, že potom dostanete tuhle tu sexy animaci. Můžu to upravit technicky, to znamená, že bych tam mohl nakreslit pérko a potom by tam se animovalo pérko v té vodě, což je něco, co bych možná do budoucna udělal. Oh, hej! Jak vypadá hrádek? Na ten jsem se ještě nepodíval. Máme tady nějaký místo. Oh, shit, holy! Okej, okay, kámo, pojde. Yo, what up? Děkuji ti. Yo, what up? Děkuji ti. Anyway. Yo, masivní ryba. Já nevím, jestli to je poznat, ale ta ryba je kaktus. Neměl jsem žádnou texturu ryby, tak jsem udělal kaktus. Její ploutve jsou triceratops. Kaktus triceratopsus? Ryba je kinda sus. Ok, fakt vtipný. Oh, weird textury, konečně. O, oh, ano. To vypadá ještě víc jako blitky než předtím. Tohle jsem ještě neviděl. A NGL musím uznat, že the vibe is real. Co to má být za texturu? Je to špatně uložený texture set, anebo to takhle má vypadat? Tohle působí jako špatně uložená textura, jakože prostě došlo k nějakému glitchi, jo? Jak vypadá most? Most vypadá krásně. Tohle by se nemělo dít. Tady se stalo něco špatného. Opravdu to jsou blitky, opravdu to je špatně načtená textura, opravdu to je glitch. Tak co bude, oběšenec?
No. Ani jeden oběšenec. Co si myslíš, že jsem? Já se omlouvám, já jsem možná přehnal tu reakci, jenom kvůli tomu, že já jsem chtěl říct, musím rychle uhnout, ale nešel jsem uhnout a prostě jsem... Tak, tohle to mě spíš nasralo, než vyděsilo. V té rychlosti jsem nechtěl zareagovat jinak než zařvat, omlouvám se. Není to hororová hra, následně jsem malem posér do gatí. Dude, ne. Za prvé, to neznamená, že to je hororovka, za druhé. Já jsem se neposral, okej, okay? Já jsem jenom prostě vokálně dal najevo svoje překvapení. Máme tady lvy, pojďme se podívat, jak vypadají lvy. Oh, hej, lvy fungují. Dude boy funguje jak má, takže to jsem rád. Oh, hej, nice, tohle se nám ještě nikdy nestalo a to jsem chtěl ukázat. Můžu vám tady vyletět takhle horkovzdušné balóny z téhleté díry, když se tam skloníte dolů. A jo, už mizí v mracích. Je to cool, když najdete takovouhle díru, co je prostě ve tvaru kříže a má ve středu tu tečku, tak se tam jenom podívejte dolů a oni by měli vyletět. Mě zajímalo, kolik takových detailů tady ještě je, co jsme prostě jen tak jako nenašli, jenom kvůli tomu, že nás nenapadlo na jednom konkrétním místě se podívat dolů. O, ahoj! Pěkné místo, kde se spawnout. Dostanu ještě nějaký další. Dostanu tady jednu. Neměl bych si stěžovat, dostal jsem technicky kolik? 5? Chlapci skupinově visej, ano. Me and the boys. Hanging around. Víte, že už to berete z LSD až moc extrémně vážně, když se snažíte dostat o jednoho oběšence navíc. Je den 20. So what you need to do is you need to of course have a grapefruit. Já dneska budu hrát LSD na GameCube ovladači. Proč to neskusit? Začínáme tady v Kyotu. Oh, holy shit. Masivní týpek. On má v ruce, co to má v ruce, toho jsem si nikdy úplně nevšiml. A v tom nejnovějším updateu modu, tak je Retexture Happy Town, na což se moc těším, až to uvidíte, protože jsem se pokusil udělat z těch textur, co jste posílali, realistický Happy Town a nevím úplně, jestli se mi to podařilo. To vypadá jako v Brně, ano, jakožto obyvatel Brna a milovník Brna musím uznat, že to vypadá jako v Brně. Tohle vypadá jako pražské písnice v noci. Písnice, to existuje? Mně se strašně líbí, jak lidé z Prahy se smějí čtvrtím v Brně a lidé z Brna se smějí čtvrtím v Praze. Ať už se bavíte o kretenských názvech pro čtvrtě v jakémkoliv městě, tak si myslím, že brněnské pisárky musí vítězit. O, ano. Takže tady vidíte Happy Town. Pořád je kinda happy, ale snaží se být víc realistik, takže tohle je realistické Happy Town. Kaktusoví chlapci tady chodí, nice. A máme konec snu, wow. OK, mimochodem ano, tohle jsou pláně. Tentokrát s opravenými texturami, takže je to aspoň trošku lepší. Co mají ti co mají jako... holy shit. Opice čas? Oh yes, oh wow. Babička mě teleportovala a roztáhla mapu úplně v jednom momentu, ale udělala to tak rychle, že jsem se nestihl zareagovat a rovnou jsem se linknul. Mrzí mě, že nám to nedalo víc realistického Happy Town, protože upřímně realistické Happy Town je kinda zajímavý, protože jakmile dáte realistický textury na tuhletu mapu, tak se absolutně změní ta atmosféra, kterou má. Tady je anál Beethoven. Proč jsem řekl anál Beethoven? Proč je to kombinace, kterou mám v hlavě? Proč mě to napadlo? Protože on se tak nemenuje. Nejledáš grafická karta giveaway, však na tuhle hru potřebuješ jenom integrovanou grafiku. Jakože jestli chcete. Já tady na poličce mám prostě tohle. A nevím, co s tím mám dělat, kámo. Co s tím mám dělat? Protože ono to nefunguje. My jsme dělali s kamarádem build a ten build byla noční můra. Já to nebudu popisovat celý od začátku do konce, ale víceméně jsme objednávali grafiku z druhé ruky. Ten člověk, od kterého jsme si kupovali tu grafiku, to poslala dopisem. Doslova jenom takový ten legit dopis s takovou tou malou vycpávkou, s tou jednou vrstvou bublinkový folie, obálce posílá grafickou kartu. Protože nefunguje kvůli tomu, samozřejmě. Taky tady mám položenou a jako tak přemýšlím, jo. Kontempluju nad tím, co s tím kurva budu dělat teď. Já se omlouvám, já se tady snažím ztratit zpátky na poličku, ale překáží mi tam epos o Gilgamešovi. Grafická karta lore, ano, přesně tak. Když přišla tahle grafika, tak jsem ještě nevzdával ten build. Trošku jsem jako ztratil důvěru v momentě, kdy jsem si objednal základovou desku a ten člověk, co poslal tu základovou desku, taky poslal bez jakýhokoliv vycpávky, bez jakýhokoliv obalu. Prostě jí mrdnul do krabice, do které se ta deska nevešla, takže tam byla shaderem a prostě tam na to jen tak jebnul IO Shield.
Samozřejmě, že ten IO Shield kompletně zrujnoval soket. Vytrhal z toho piny. Od té doby si říkám, že možná nebudu kupovat díly z druhé ruky, protože prostě nemám zapotřebí tyhle ty věci, okej? Okay? TFV se chceš osprchovat, ale brání ti v tom epos o Gilgamešovi, ano. Imagine být Big Brain a přeložit základovku na půlku, aby se ti to vešlo do balíku. Vysvětlil by někdo, co je s eposem o Gilgamešovi. To je super. Občas to trvá půl roku, než se nějaký mím zrodí a vytvoří si takový lore, že naše komunita absolutně odrazuje všechny lidi, co na ní narazí, protože musíte studovat roky, abyste pochopili všechny narážky a chápali, o co tady vlastně jde. Ale občas stačí jenom pár minut, jako například u eposu. Ne, já jsem si jenom z poličky chtěl vzít grafickou kartu, co tady mám. A když jsem ji tam vracel, tak mi tam spadl epos o Gilgamešovi na to místo, protože to tady mám tak jako velice uspořádané, jo? Omylem jsem srazil chodce, protože mu v cestě stál epos o Gilgamešovi a já nevěděl, koho ušetřit. Víš co, udělal si dobře. Epos o Gilgamešovi je epic. Co je chodec, vole? Až bude chodec, vole, epos, tak se můžem pobavit. Snýle, a proč nehraješ na Intel Atomu? Dobrá otázka. Protože saje péro! Ten pocit, když si chceš stáhnout GTA 5, ale na disku ti překáží epos o Gilgamešovi. Ano, nechci prostě 100-gigovou adaptaci eposu o Gilgamešovi. Udělanou v Robloxu, vole. Když Tusnil sáhnul do police, zaútočil na něj epos o Gilgamešovi, páč mu chtěl prach prostě ukrást jeho grafickou kartu. Epos o Gilgamešovi se nedal a chtěl udeřit Snaila, ale minul a dopadl na zem. Ach ano, wait. Hnědé UFO? Hovnový mimozemšťani, já to tušil, že existují. Chtěl jsem věřit a měl jsem pravdu. This could be us. Ale pepos o Gilgamešovi. Proč pepos? Proč se vždycky musím přeřeknout trapně? Jsem na Twitteru a trending in Czechia. Epos o Gilgamešovi. Ano. Wow! Ano, máme to tady. Máme hororové, scary, nightmare textury. O tomhle tomu měl ten Gilgameš napsat svůj epos. To by pak byla jiná prdel. A hej, tady je krystal. To je můj J.O. krystal, ten tady chargeuju, když si mlátíme pindíky s kamarády. Proč pořád hrát jednu tu samou hru, i když víš, že tam nic nového nebude a ta hra nemá konec? Tak za prvý, spoustu nového tam teď dáváme sami, just look at this dude. A to není tak, že neví, že tam nic nového nebude. Já osobně vím, že je strašně moc věcí, co jsem v LSD ještě neviděl a strašně rád bych to zažil a dostal se do toho klubíku těch 10 lidí, co se jim to stalo, že to viděli a vy všichni můžete být u toho se mnou. A stejně tak je spousta věcí, které tam technicky ještě můžou být, protože to není tak, že by tahle ta hra měla prozkoumaný kód a mohli bychom na 100% říct, jakože víme, co tady je a co tady není. Mimochodem jsem o tom, proč hraní tímhletím způsobem má smysl, jsem o tom napsal bakalář. Dokud ty hraješ hru a dokážeš si v tom najít nějaký vlastní cíl, to znamená, že pro mě to je teďkom hrát tu hru, prozkoumovat ty lokace a pokoušet se najít věc... Oh, what the fuck? Holy shit! Okej, chámo. Tak je to cíl, který jsem si já sám nějak vytvořil a tím pádem pořád můžu v téhleté hře najít zábavu. Ahoj, high five. A ta hra je schválně nadizajnovaná tak, aby ty si tyhle ty cíle dělal. Protože to je ten cílený design walking simulátoru. Tahle ta hra to víceméně, nechci říct vymyslela, ale minimálně to udělala doopravdy dobře. A to je taky důvod, proč do dneška indie hry konstantně citují LSD jako inspiraci. Bylo mi pouhých 7 let, když jsem v noci uslyšel moji matku sténat z ložnice. Běžel jsem jí pomoct, otevřel dveře a uviděl to. Epos o Gilgamešovi a moje matka na něm. Život zničen, tak jsem se přidal. Když se Řehoř sám se jednou ráno probudil z nepokojných snů, shledával, že se proměnil v jakýsi epos o Gilgamešovi. Jo, rozhodně. Wow, ono ho srazilo auto, to je tak neuvěřitelné, on to přežil. On je tak statečný. Ohej, tady někdo kope do mrtvoly. Hot, můžu se přidat? Máme sexuální textury v Violence District a máme tady ducha. Hey, oh, bitch. Jak se máš? O, oh, ne. O, oh, ne. O, oh, ne. O, oh, ne, tady je Remblezar. To je krásné, mým textury na pláních. Wow. Co to je za texturu? Já bych rád řekl, že to je Shadow. Shadow the Hedgehog je ta loď. Ono. Já bych prosil jeden Roblox. Ano, ano. Roblox drink, prosím, hned teď. Existuje 2003 Gilgamesh anime, to musí být pokásek. To zní jako něco, na co bych možná kouknul pro prdel. Jo, what's up? Byl jsem střelen. Och, ne.
on je nějaký divný, guys. Literally me, když si stěžuje na emancipaci za sranou. Máme malé duchy. Yo, what's up, dude? Máš tady kámoše? Ten se spawnuje, myslím, někde tady, že? Jo. Jsou tady dva. Yes, yes. Ozval se ten zvuk. O, a spustilo nám to video sen. OK. Já mám pocit, že s těma duchama prostě musí být ještě něco, co jsme neviděli. O, ano. O, ano. Máme tady Happy Town se scary texturami. O, můj bože, tohle je krásné. O, ano. Ten body horror je úplně úžasný. Já si uvědomuji, že díky tomuhle tomu bude hodně lidí, kteří nebudou dávat. Teď to možná to bude blikat, takže upozorňuji na blikání. Já se jenom chci podívat tady na toto. To je můj obličej mimochodem. Ale i v originálním LSD to tak bliká, takže co s tím naděláš, když už nohy nemáš? Also, já nevím, jestli je tohleto vyloženě scary, ale přistoupil jsem na to, na toho člověka, který to přispíval jako scary obrázek, okej? Okay? I guess, že to tak může působit. No, tohle to vypadá prostě skvěle, já zbožňuji, jak tohle to vypadá. Ale je to disgusting jak svině. Bottom žádná. Co ten vlak, jak vypadá vlak? Holy shit, ten vlak vypadá actually trošku jako vlak. Nice. Líbí se mi ty kolečka, ty. To je wholesome. Vlak s texturami oken z nějakého paneláku, miluji to, ano. Jakže to je jedna z těch věcí, kterou jsem se rozhodl udělat, a to je, že prostě nebudeme se snažit vyloženě držet reality s těma texturama, protože si myslím, že i když to jsou reální textury, jejich cílem je, aby esteticky působily reálně, protože to jsou fotografie, ale to, co zobrazují, nemusí být realistický, což je důvod, proč třeba ty kola vlaku jsou ta hračka s číslem 2 na učení čísílek pro děti, protože, víš co? Je to reálná fotografie, je to realistický, ale není to využitý realisticky. Ahoj, máme další videosen. Ach ano. UFO, já věděl, že existují. Jsou reální, chtěl jsem věřit a splnilo se mi to. Jsme u dnu 45 a já si myslím, že to je ideální místo, kde to savenout, ok? Kde se tady dát save state. Pokračovat zase příště jednoho dne u téhleté hry. Moc jsem si to užil, upřímně se mi to ovládá celkem dobře na tom ovladači, možná bych si na to i mohl zvyknout a dělat to do budoucna. Každopádně nezapomínejte na to, že pořád pokračujeme v naší snaze vyvinout mod. Takže budu moc rád, pokud přispějete textury. Nejvíc potřebujeme scary textury, meme textury, popřípadě weird textury, ty jsou taky vždycky fajn. A pokud budete dělat reálné textury, tak už bych vás akorát poprosil neposílat jenom nějaké random fotky, protože těch už mám hodně a spíš jenom věci, které opravdu jsou vyfocené cíleně na to. To znamená, že rovné fotky bez nějaké perspektivy. U nás na Discordu je růmka LSD modding. V pinech tam jsou pravidla, ty bych vám doporučil si přečíst, pokud jste ještě nepřispívali. A budu moc rád, pokud mi pomůžete a pokud pomůžete celé komunitě tohle ten mod dokončit. To je ode mě, co se týče LSD pro dnešek vše.